Půjdou horníci, železničáři, státní zaměstnanci znovu do ulic nebo dokonce do stávky? Je vůbec únosné, aby stále větší počet lidí byl závislý na sociálních dávkách? Je zdražení energií a nájmů skutečně oprávněné? Na tyto a další otázky budou odpovídat odborový předák Jaromír Dušek, ministr pro místní rozvoj Jan Černý, poslanec Vlastimil Tlustý a předseda sdružení na ochranu nájemníků Stanislav Křeček. V neděli pravé poledne.